u dalšího videa, tentokrát mám další unboxing, kdy jste nám zase poslali nějaký věcičky, tady to mám krabičky takové, tady. Unboxing, není to moc dobře napsaný, takže... A tady se mnou Peťa. Čau. Jo, a takže... Minulý díl byl docela dobrý a myslím, že můžeme na další. Tady, že se škrabuje to. Mám tady tady mám na bradě to. Takže tady máme náboje. A jako první tady máme náboje, což asi není úplně jako, že moc dobrý, ale jsou tady takový dvě stejný a taková jedna bez toho vršku. Takže bez kulky. Takže docela dobrý, si položíme a jako další tady máme, tohle to je celkem jako opíčka, která je i, to nevím, to mělo být asi pero, a na to můžete takhle nahnout nějak a potom se to třeba nějak opřít o něco, takhle opíčka takhle, jo, než se to zaostří. Tak, a teď by tam jako mohlo být, počkej. Takhle to můžete i, počkej, ne, takhle tam můžete, takhle to i zaobit, aby se to mohlo opřít. Jo, takhle můžu opřít, jo, já to nechci. Takže další věci tady máme, nějaký. Položíme senka. A jako další tady... Je hlava dinosaura. Ano, hlava takový dinosaura. Jakýho hlava dinosaura? Malýho. Dinosaurus Rex, myslím, že v nějaké zmenšené velikosti je to plastový, takže to se asi ví. Mm-hmm. Ale jinak je to super, takže díky. A dále tam je... Dvě propisky. Pera. Dvě propisky. Jo, každá jinak, každá úplně jinčí, ale jsou dobrý, taková krásná zelená, taková, nevím, červená, takže to, myslím, že to je opravdu dobrý, jakože takový, a myslím, že můžeme jít dál, takže tady máme. Tady je obrazka, od doktora Edka, tady ty hlubosti, od Besipu, jo, takyho krásného medvídka tady. Je krásného medvídka. A jakože v tom. A půjdeme na další. Další je tady takovej... Taková záložka. Pirátská je taková záložka. A je pirátka. Tady ještě přívěšek. Ano, to je další přívěšek. Takový medvěd, lední. Medvídek, lední. S červeným trikem. To je růžový. Pardon. Takový růžovým. Trička. OK, to je docela cool. Takže můžeme jít dál, jako další, jsou tady... Tak nevím, jestli... Cčka. No, Cčka takový. No, tak to už znalo hodně dětí. Cčka, to už dneska moc nefrčí, ano, to je cool, tak. No jo, já vím co. Předloni frčeli Cčka, loni frčeli Pokémoni a teď frčeli ty fidget spinnery. Jo. A tady jsou další závěsky. Tady máme, jo, to je z Madagaskaru, to je ten. Jak má takový ten div, to má takový ten přízvuk. Jo, ty myslíš ten, je tam. No, takový ten. Potom tady máme ty. Pak je tam skipper s tou... S tou figurínou na tom autě, jak se kývala, co jí zamiloval, takže dál. Máme tady tučňáka teďka, takhle. A hned tučňáka. Krásný tučňáka. Tak jako další, tady je takový krásný ježek. Já rovnou vytáhnu další. Ne, vytáhnu. Tady další takový ježek. Ježeček. Dobře, a jako další tady je... Taková karta. Kartička od Alberta, to se kdysi sbíral, takový ty kartičky. Tak nějak před třeba rukama. Od Kuby, 38. Ty si to můžete přečíst. No, tak vám to nejde moc vidět, jako... Zaostřit to taky moc nejde.
Na mým prostě nějaká zebra Grevyho, síla 49, teď to můžete přečíst. Zastupněte. No a jedna na další, jako další tady je guma. Popsaná guma, to je taková guma prostě, jako dobrý. A dále tam je... Ano, tady vlastně je tak finále, takže tady, tady máme takový náramek. Ne, to je taky přívěšek. Přívěšek od toho Bučovického hradu. Zámku. Mm-hmm. Jestli jste byli v Bučovicích, tak to dostanete v tým zasvědčení v pocit v knihovně. To dostanete. Ok, takže nic, a blížíme se tady k finále. Máme tady poslední tři přívěšky. Takže jako první, jako poslední a to je tři, to je ta hrošice. Glorie. Ano. Potom tady je Spider-Man. No, to je Spider-Man, trochu divný Spider-Man, ale dejme tomu, že jo, tak. A úplně poslední tady máme Santu, která nám to všechno doručil. Takový Santa krásný. A to bude všechno pro tohle video, ne? Ale jo, tak. Takže to je všechno pro tohle video, já jsou... Rád, že jste se dodívali do konce, jestli se vám to líbilo, tak hoďte like, popřípadě sdílejte, možná hoďte odběr, budeme za to rádi. A nějaký ten pěkný komentář. Ano. A tady se uvidíme do dalšího dělat videa, takže mějte se krásně, užijte zbytek života a nazdar. Adios.